Takže vidím, že máme zadávaný velice precizní záchodu. A je odstartováno, všechno v pořádku. Košík se nám povede velice pěkně, košík káží 6.31. Uvidíme, jak se nám povede, ale voda na mašině, zavřená kohout, tak 12.31, ale rozdělovač tam bylo trošku zaváhání, škoda udání mašiny. Tak, jde do srdci pravdu. Let's go back. Krásnej košík, 4.33. Kohout na mašině, 9 Čezáre, je tady Bčko. Bohužel nezapojený Bčko na mašině, teda Bčko. Je Bčka mezi sebou, ale teďka úplně nevím, proč byl vyndanej košík teda, no. A všechno se nám povedlo v pořádku. 16. No, slyším nastartovanou mašinou, takže všem připraveno, aby jsme shledli první pořádný to. Sledujeme. Ano, kočka je někdy kolem páté. A start se nám povede. Druhý košík, menší zavání, ale přes...